Party alarm! Večer. Poslední jízda na atrakci BREAK DANCE. Na Lunapark Helfer. Máme skoro 10:45. Tak let's go. Užijeme si poslední jízdu. Paráda, bomby. Party, let's go. BREAK DANCE. Helfer. Matějská pouť 2022. Sobotní nejnaštěvovanější den, kde byly na všech atrakcích mega, mega fronty. Jo. Dík. Tak při výstupu si Honzík urval koule o breakdance. Co je? Takže tu máme trošku malý vykleštění, nebo větší. Co je? Při výstupu si urval koule. A oni to už musí vypnout, jo, nebo? Můžou hudbu museli vypnout. Že? Můžou jezdit, jenom hudbu museli vypnout, policajti procházeli. Procházeli? No, pro jo. Tady takhle to prošel ke kase. Proto to vypl, za jízdy tu hudbu pak. Dobrý, tak vykleštěný je Honza. Píčo! Jak si drží ty kulky? Čekaj, kde já mám to? Jo, mám tamhle ještě.